V sobotu 14. srpna čekalo návštěvníky Hradeckého muzea a galerie druhé ze čtení na galerijní půdě Pohádka Šťastný ovčák, opět z Wiesnerova pohádkového alba. Pohádka byla tentokrát delší a také strašidelnější. Stínové divadelko ožilo od minule novými postavami, jako jsou čerti, svatý Petr nebo kostlivec. A na kosti došlo i ve skutečnosti. Jak v původním pohádkovém příběhu, tak i na galerijní půdě z ničeho nic padaly kosti. Ze starodávné pohádkové knihy četli Lada Leškovová a mladí divadelníci z GT Hlinsko. Autentické podání čtenářů v uších posluchačů umocňoval zvukový doprovod na nejrostudivnější bubenické nástroje z hudební dílny Hlinečákům dobře známého multiinstrumentalisty Lumíra von Bejdy, který si po pohádce pro děti připravil bubenické překvapení. Malí i velcí návštěvníci si totiž mohli všechny bicí nástroje na půdě vyzkoušet. A vedle večerní prohlídky, výstavy přes práh světa divů, pohádkové náměty v českém umění, toho bylo vlastně na jeden večer docela dost. Děti navíc dostali lízátko a mohli se pokochat krásným západem slunce ze střešního vikýře. Pohádkové čtení se uskuteční ještě jednou, a to v měsíci září, v sobotu 11. Tuto sobotu 21. srpna se v Hlinecké galerii koná oblíbená komentovaná prohlídka pohádkové výstavy Výtvarné Hlinecko s její kurátorkou Šárkou Leubnerovou. Začátek je ve 14 hodin. Jste srdečně zváni.